Milane, prosím tě, normálně si vem stop, protože nefungují mikrofony tady. V tom České dráhy nefungují mikrofony. Takže si veme slovo tady na tu půlku a já budu mluvit na druhou půlku. A uděláš normálně prohlídku terminálu, jak uděláš po autobusu, tak uděláš vlaku. A já udělám tady pro tu druhou půlku. Běž trošku dál, abychom se nepřehlasovali. Pardon, dobrý večer, dobrý den. Tady měli komentované prohlídka, a bohužel teď to není funkční, takže to byly ten naživo a live. Aha, tak pardon. Tam není takže ještě jednou dobrý den. Děkujeme vám za to, že jste přijeli. Bohužel ano. Já už tady o tom mluvím, já už jsem podstatě tady byla zlávě. Takže máme tu rezignaci části, původně tady měla být komentovaná prohlídka českého herce známého, bohužel to hrozným já. Tak, v současné době teď jedeme z nádraží u Hřiněvce na terminál Metransu. Terminál Metransu tady v podstatě vznikl v roce 91. Původně ten terminál, ta vlečka, která tady z Hřiněvce byla pro skladování panelů pro jižní město a v roce 91 byl znovu zaveden Metrans, protože Metrans jako taková třeba společnost existovala do roku 48 a od té doby tady v Hřiněvci v podstatě děláme kontejnery a odtud to žijí vlaky. Začali jsme vlakem do Hamburku, postupně se to rozjelo na všechny různé směry. A z prvního terminálu v Čechách se stalo teď 14 terminálů, který máme po Čechách, Polsku, Slovensku, Maďarsku a Rakousku. Máme denní spojení s každým terminálem, s přístavy v Hamburku, Bremenhafenu, Rotterdamu, Antwerpama, Kopperem a Terstem. Takže v současné době Metrans operuje asi 500 vlaků týdně. K tomu máme 2,5 tisíce vagónů a 80 lokomotiv. Lokomotivy jsou jak ty vlakové, které jste viděli na nádraží, ten Trax, anebo máme posunovací lokomotivy, které jsou vlastně na těch terminálech, kromě české cevové, anebo přístavek, jako je Hamburg, anebo Koper. Takže v současné době teďko vidíme na terminál Metransu, ten terminál je rozdělen na tři části. Pod tím mám bílej majeřábama, který vidíte tady teďko. Jsou importní kontejnery, to znamená kontejnery, které přijeli z přístavů Hamburg, Bremerhaven, Rotterdam a které jsou určeny buď to na další přepravu po silnici, anebo na feedery, které jedou do Plzně, po případě do Salzburku. Další části terminálu potom jsou exportní část, ty pod majeřábama a potom je depo. Tak, teď co vidíte, jsou tady kontejnery, většinou jsou to dipsy kontejnery. To jsou kontejnery přes dálního východu z Ameriky anebo po dlouhé moři. Velikosti jsou v podstatě dvě, 20 stopy a 40 stopy. Ten 20 stopy je něco kolem 6 metrů, 40 stopy má 12 metrů. Mezi nima se míchají kontejnery, které přišly z Evropy, to jsou tady ty 45 paletvajdy, to jsou kontejnery, které vlastně nahrazují tu silniční klasickou dopravu. A to jsou kontejnery, které jezdí zvláště na té ose západ-východ. A ty vlastně jsou na dvě palety vedle sebe a délku 13 metrů, to znamená ekvivalent plastového návěsu. A další speciality, jako jsou bulk kontejnery, co jsou tady ty červený kontejnery, to jsou výsypní kontejnery, vlastně se vozí granuláty a podobně. A tank kontejnery a tak dále. Já teď ještě nevidím, co tam vidíte vy, točíš, takže tohle tohoto. Jsme viděli víčka nahoře. Víčka nahoře, tak v tom případě jsou bulk kontejnery, tam se sype ze zhora, se sype granulát třeba, a ze spoda se vysejpá. To znamená, kontejner se na základnice nasype, odveze se silnicí někam na terminál, třeba do Rotterdamu, z Rotterdamu jde sem do Prahy, v Praze se to naloží na speciální skopný šásko, odveze to k zákazníkovi, tam se vysype ten kontejner.
podobně jako tankontejnery, stejně podobný. Ty tankontejnery mají trošku svý specifika, většinou se jedná o chemikálie, ale vozí se i pivo třeba, ale opačným způsobem. Pivo se nakládá v Čechách a vozí se do Anglie. Pravidelně k 6 kontejnerů z Staropramenu do Anglie. Tady je vlastně ta manipulace. U těch velkých kontejnerů se uložených kontejnerů se manipuluje vrchním spreadrem, což se vlastně tady s těma jeřábama děje a nakládají se na ty vagóny. To je nějaký ten. Vytrátno. Ne, hrozný. Tak je, to jsou těma ty. No, zatím je to ještě větší vedro. Jinak jsou tady chladící kontejnery, to znamená kontejnery, které vlastně jsou schopné udržovat teplotu, když se připojí na elektriku. A co se týká toho nárůstu, tak vlastně ze začátku jsme tady jezdili pouze ten Hamburg a vlastně ty 20-stopy a 40-stopy kontejnery. A v momentě, kdy se začali jezdit vlastně potom to na Rotterdam, tak se tady objevily právě ty 45-ky a ty speciály, jako jsou bulk, silo a tank kontejnery. Mezi nimi uvidíte ty, tamhle vlevo nahoře, jestli se podíváte, ten Channel Norway, to jsou kontejnery, ty přijeli po té transsibirské magistrále. Z Ruska, z Číny teda vlastně přes Transsibirskou magistrálu, přes Bělorusko, potom tady do České republiky. Jinak co se týká vlečky jako samotný tady, tak vlastně není jako ideálním vlečkou pro terminály. Máme v Český třeba máme terminál nové, který se postavil před zhruba 5-6 lety. A tam je, no konečně. A tam je teda 6 kolejí vedle sebe. 750 metrů dlouhý a tam se vlastně vejde ty 6 vlaků vedle sebe a lze překládat přímo z vagónu na vagón, což tady v tom případě nejde. Tady se ten vlak vždycky přijede, tak se rozdělí minimálně na 3 části a naopak zase, když odjíždí, se skládá ze 3 části a potom najíždí vlastně na terminál. Výhoda českých cílových další je ta, že tady se vlastně musí vlaková lokomotiva odpojit od té soupravy, připojí se diesel a přetáhujete se na vlečku a pak to dělí. Český cibový je obě dvě z hlaví, které jsou na tom terminálu, jsou elektrifikovaný, to znamená vlaková lokomotiva vede přímo do terminálu, stáhne sběrač, projde tím terminálem a když zabrzdí správně na konci, tak se potom zase může připojit na elektriku a zase odjet vlastně přes to z hlaví dál. Jinak tady vlevo vidíte kontejnerový vagón, ten novější generace, máme dva typy vozů, ten vlevo je, my mu říkáme ježek, je to, oba dva jsou 80 stupňů, tenhle ten je 4 80 stopy, vidíte tam spoustu rovek, protože jsem dají naházet podle toho, jakou kontejner vezeme. Je to právě kvůli tomu, že původně jsme měli ty 6 a ty byly pouze na 40-20 a tady ty jsou vlastně už typované na ty různé specifika jako 22, 24, 26, 30 a 45. My samozřejmě naším zájmem je vozit co nejlepší vlaky a co nejtěžší kontejnery a ne co nejtěžší vagóny. A pak to znamená, protože ten vlak je většinou problematický v tom, že měří samozřejmě, co se týká naplněnosti na objem, to znamená na početek vlaku, na početek kontejneru na tom vlaku, měříme většinou 92 TEU, to znamená skoro 100 těch 20-stopových kontejnerů. A v Německu jezdíme i 120, protože tam jsou zase jiné možnosti. A právě ty vagóny nám umožňují v podstatě ty místa, které jsou problematický, když je 45-30 třeba, tak to namixovat tak, aby tam bylo co nejméně prázdného místa. Druhý problém je právě to, že ty vagóny, ty vlaky mají samozřejmě jak maximální délku, tak mají maximální váhu. Takže chvílema to vypadá, že je ten prázdný vlak. Ale třeba do Rybetka se vozí v kamení oboměma směrama, takže tam se vozí třeba 50-20, to znamená půlka vlaku je plná, ale zaplatí to, protože jsou těžký 20 a jsme v podstatě na maximu váhy, nikoli maximu toho objemu, který tam můžeme. Dlouhý máme 750 metrů v podstatě, 750 metrů s lokomotivou. Takže to se týká tady a tady je to omezený vlastně těma nádražníma, které to znamená každá trasa, má podle specifický dílku toho vlaku. To znamená, že v tom Německu máme delší, třeba na Lipsko, tam vlastně nejsou žádné hory a není tam žádný problém ani s těma nadržíma, takže tam máme nejdelší vlaky, tam je 120 EU. A zase naopak tady do Čech jsou omezení
kapacity, takže tam potom vozíme jenom třeba těch 90 W. To znamená o 30 EUV. Tady to jsou palící kontejnery vlevo, to jsou ty litry, jak říkáme. Jsou všichni tady spokojeni proto, protože tady jsou samozřejmě filtrizovaní na jednom místě, protože ty kontejnery se připojí na elektriku. Takže za prvé je tady zásuvka a za druhý člověk, který kontroluje vlastně ty teplotu, těch refrech, tak vlastně to má na jednom místě. Tam to funguje trošku jinak, tam se to představí, ta teplota toho kontejneru se nastaví ještě před tou nakládkou, dělá se takzvaný PTI test, ten tady děláme taky, a pak se to veze na nakládku, naloží se to, to zboží musí být v té teplotě, která má být, to znamená, že má být 8-18 stupňů, tak to zboží je v 18 stupňů. Ten kontejner není schopen to dochladit, nebo že by tam hodili maso a že by namrazil to maso, to není možné. Tady se nakládá mrazíkák, naloží se do kontejneru, přijde sem a tam už je nastavená teplota -18 stupňů, a připojí se to pouze vlastně do elektriku a v tu chvíli se doskladí na tu teplotu a už je tu teplotu. Je. Takže není to jenom, že by se zamrazoval tu, ale vlastně udržuje jenom tu teplotu. Ale naopak zase potom má tu, drží to potom díl vlastně tu teplotu, samozřejmě izolovaný, takže dá, že to funguje bez problémů. Většinou. Máme něco kolem 1 000 000 TEU za rok. Když to spočítáte a v průměru dáte, máme 500 vlaků týdně a na každém vlaku je 120 stopek kontejnerů. Takže takhle to můžete to počítat taky. Pochopitelně ten kontejner cestuje, protože my máme síť naše, která je třeba do České republiky, tak to jde vlastně z Hamburku, vedou dva základní směry. A to je Praha pro zboží, kontejnery, který jdou do oblasti středních Čech, jižních Čech a západních Čech. Pak máme Plzeň, která vlastně dělá do západní Čechy, to je tady ta část je do Prahy. A druhá část, ta východ a střed Čech a Moravy teda, tak tady do Český Třebový rovnou, ten z toho plomí. Z Hamburku v současné době jezdíme 7 vlaků denně. V každém směru, 7 vlaků z Hamburku, 7 vlaků do Hamburku. Je to samozřejmě daný tím, že to právě to zboží jak běhá, takže máme i kontejnery, které jezdí vlastně s bavlnou, jezdí do Nýtku, tam se to zpřede, pak se to zboží naloží, odjede do Číny, tam se to udělají trička a jde do pátky, takže to zboží takhle cestuje po svém světě. Proto ty lidaři takhle to, jsem na tom dobře. Jinak co se týká těch rozložení toho depa, máme tady na depo, to jsou ty velký bloky, tady vidíte, ty se manipulují trošku jinak než ty ložený kontejnery, máme takzvaný boční spready a ty boční spready jsou schopný vzít až dva kontejnery najednou. A ty velký bloky, každý ten radiář, nebo ten vlastní toho kontejneru, má vlastně minimálně dva bloky od každé velikosti těho kontejneru. 20-kový dva bloky, 40-kový dva bloky a jakýkový dva bloky. Jeden z těch bloků je přidávací nebo odebírací. To znamená, že přijde prázdný kontejner, se nalepou, dá se do přidávacího a bere se odebíracího bloku. Když se odebere ten poslední kontejner z toho bloku odebíracího, tak se stává přidávacím a dní se to. Je to kvůli tomu, že ty radiaři nechtějí, aby ten poslední kontejner tady byl 4 roky, ale by se to prostě měnilo a točilo celý tady. Takže to je jeden zájem a druhý samozřejmě náš zájem je to, aby jsme dělali co nejméně technologických manipulací. To znamená manipulací, které děláme na prázdno a které nám nikdo nezaplatí. Takže výhoda je toho, že my budeme vždycky první kontejner a spárování té objednávky na ten export a toho čísla kontejneru až v momentě, kdy se ten kontejner dá na ten tahač, anebo když se dá na vagón jako takový. Takže takhle to funguje. Nevýhoda je jedna, když nějaký zákazník chce dopředit číslo kontejneru, tak samozřejmě je to možný, ale zaplatí si manipulaci navíc, protože zkrátka ten kontejner musí vzít z toho bloku, položit někam jinam a tam čeká na ten tahač a tam je toto. A tady vpravo právě vidíte ten bočí spreader. Teď máme asi pravděpodobně má ten roztahovací, a teďka ten roztahovací je 20 stop, teď se roztahuje na 40 a pravděpodobně bude dva kontejnery do společně. Je to jednoduchý mechanismus, má tam dva háky a z boku zámky. Jinak jsou to všechno stroje, jsou značky Ferrari. Takže my jsme společnost, kde skladníci jezdí Ferrari a normálně lidi jezdí Škodovkou. Jinak co se týká technologie a fungování terminálu jako takových,
ten terminál je rozdělený na tisíce poloh. Ty polohy mají každé své označení a v podstatě fungují pro počítač jako poloha každého kontejneru. To znamená, nula je spodní patro, jednička, dvojka, trojka a tak dále. Všechny ty stroje, které tady vidíte a stát, a to znamená i ty velký jeřáby, i ty malý, tady ty boční překladače, i tamhle ten vysokozvyk, má na svým počítač, má na svý palubě, má v podstatě notebook nebo obrazovku a ten počítač mu dává tu práci. Dispečer, který sedí tam v tom baráku, který jsme jako minuli, tak vlastně určuje pouze a jenom to, co je prioritou právě teď tu chvíli. Jestli se nakládají vlaky, nebo jestli se skládají zatáče. A ten počítač to počítá, to srovnává sám a zadává ten jednotlivým jeřábům tu práci. Takže ten jeřábník tady v podstatě jenom dělá to, co mu řekne počítač, protože ten počítač ví ten kontejner bude na klátku, kdy půjde na vykládku a tak dále. A to ten jeřábník v tu chvíli, když manipuluje ten kontejner, tak netuší. A kdyby to zjišťoval, to samozřejmě není možné. Takže ten systém mu dá v podstatě polohu, jestli jde dolů nebo nahoru podle toho, kde má ten vykládky. To se týká hlavně toho informu. To je u těch boků samozřejmě taky jednodušší a tady to vidí, tak to vidí, tady to bude ten první kontejner. Jinak ta zadní část toho terminálu tady, v podstatě to se dostáváme až skoro k dolním několuku. Tak tady ta zadní část je speciálně dělá pro 20-stopý kontejnery. A protože 20-stopý kontejnery si všimnete tady ze spoda, mají takový díry, v podstatě to je vysokost, takže v podstatě tady dole, tady vzadu, tady poluje pouze a jenom ten hlutý hystr, co jste tam viděli, vepředu jako poslední. Tady ty nejmenším strany manipulujeme ty 20-stopý kontejnery. A pochopitelně důvod je jednoduchý, ten hystr stojí polovinu nebo třetinu toho, co stojí to velký Ferrari. Má pochopitelně omezenou nosnost. Ty kontejnery 20-stopy váží od 2300-2500 kilo, takže to není nějaký problém. Dokonce je to vyhajku, ale nejsou tak často, co tady to nejlepší, ale jinak existují ještě kromě těch standardních kontejnerů, to jsou další ještě možnosti, je to ekvipentu, který říkají special equipment, jsou to open topy, to jsou kontejnery, které nemají plechovou střechu, ale místo toho mají plachtu. Tak ještě uvidíme. Tak se třeba nakládá v českých zemích, se nakládá třeba sklo, který převyšuje ten kontejner částečně, to se dává ze zhora, nakládá se jeřábem ze zhora a to sklo se vlastně dá do 20 a potom se to překryje tou plachtou. My jsme schopni vozit vlastně převýšený kontejnery pouze do velikosti hvězdného průřezu, to znamená do 2,90 a pak následně pak průřezení kombinovaná oprava, ale je to vlastně potom už speciální přeprava vlastně nadměrného zboží. To znamená překročená ložná míra, se to říká v rozdělčení technologii. Takže teď jsme vlastně úplně na konci terminálu a tady se vlastně dávají dohromady ty vlaky všechny, které vlastně odjíždějí. A nebo se natahují ty vlaky a pak se začínají zpátky do terminálu. To je jiná dlouhá kolej, kde tady vlastně je, která vlastně může sloužit k tomu složení toho vlaku nebo rozdělení potom následně toho vlaku a ty jednotlivý kolej. Když je to všechno připravené, tak postupně to trvá do 2 hodin. Takže ten počítač, ten systém to dělá tak, že nedává, že ten vlak samozřejmě se dává dohromady několik dní, kde se nakládají ty kontejnery a ten počítač to nedává do jednoho bloku a dává to podle toho terminálu. To určitě je efektivní manipulace a nepřijde z toho jeřábu, je takhle, on přijde jak mašina v podstatě, bere a najíždí a takhle postupně se dostávají, ale když to dělají 20 jeřáby, jako český cibový, tak to za hodinu a půl je toho český cibový, to je trošku komplikovaný. Jak jde? V Čechách to je možný, protože tady v Čechách máme výhodu, že to jsou naše terminály. A naše terminály my tady dáváme volný skladník, to znamená, že se naloží kontejner. A ten kontejner se naloží, tak čeká vlastně na tu loď, tak kterou jde, že on jde na loď. A na tu loď smějí jenom zase ty kontejnery, které patří tomu rejdaři. To znamená, abyste to pochopili, ten blok OOCL, co tady stojí, tak na tom jezdí pouze kontejner OOCL. A když mají do nějaký spojnice a někam, tak tam můžou přidat ten Evergreen. Ale standardně Evergreen má vlastně zase další vlastní loď. Takže ty bloky, které tady vidíte, jsou většinou jednobarevné, ale ne vždycky. Mezi nimi, aby to bylo jednoduché, jsou výsovinky. A to jsou takzvané leasingové kontejnery. To je tady ten Texu. A nebo tamhle v tom bloku OCL jsou taky červený kontejnery. Takže to jsou ty leasingové.
kemňáři nejsou mezi tím, ale abych dopověděl tu větu tam s tím, vložíte kontejner a teď čeká vlastně ten kontejner na ten vlak, který jede k tý lodi. A v momentě my to odjíždíme vlastně ten vlak odjíždíme tak, aby stihnul etu, eta od toho ready v té lodě. To znamená, my máme od rejdaře danou nějaký den a hodinu, kdy můžou brát kontejnery na terminál v Hamburku, ty kontejnery, to musí na ten terminál a kdy tam musí ten vlak přijet. Je to jednoduchý, ale má to jeden velký problém. Jestli to viděli jste terminál jako celý a kolik myslíte, že tady je ten kontejneru nebo teu? Já mám to prozradím, tady je kolem 12-15 tisíc teu, ani ne. Je 15 výjimečně. A teď jdou do provozu lodě, které mají 22 tisíc teů. To znamená, že v podstatě tady ten terminál by vzali dvakrát v lodě. A ta loď přijede do Hamburku a přijede tam najednou 3 tisíce kontejnerů pro střední a východní Evropu. A bude teď to po stovkách, v podstatě jeden vlak, když neuděláte, tak je trošku problém. Takže my bereme první kontejnery z té lodě ještě momentu, když se ta loď vykládá a vykládá ty ostatní kontejnery. Takže přání zákazníků takovej, že když jsme vzali ten první kontejner, že bude jeho a že ho odvezem, tak to je nemožný, protože ta loď přijede, tak tam stojí 3 dny a my už odvážíme ty první uvolněný kontejnery z Hamburku a ta loď ještě není vyložená. Takže proto. Takže ta nikamotománie těch rejdařů je občas i kontraproduktivní. Taky to děláme. Bohužel všichni rejdaři šetřej a jak vidíte tamhle to APL, tak ty věk těch kontejnerů stárne. My tady máme opravdu kontejnerů, takže vlastně opravujeme ty kontejnery a v momentě, když už lidé řekne, že už to nemá smysl opravovat, což není vždycky tak správný, tak buď to ten kontejner pošlou ještě do Číny, aby ho opravili, to se taky stává. V momentě, když ještě před 5 lety byl velký diference mezi importem a exportem, tak se neopravili v Evropě skoro žádný kontejnery a všechny se poprázdno pustili do Číny, tam je opravili a pak to zase jelo zpátky ložení, protože ten import byl silnější než ten export. V současné době teď nabylo spousta oprav, protože není to takový rozdíl. A navíc ještě ta kvalita kontejneru šla dolů. Takže jediný nový kontejner, který vidíte, jsou ty one, to jsou ty růžový kontejnery. Ale to je zase tím, že se dali tři lidaři dohromady a chtějí mít hezký nový kontejnery. Jinak to byly původně japonský lidaři, kteří se dali dohromady tři teďko. A ty opravdu starý, který už nemá smysl opravovat, tak my převážíme na druhou stranu směrem to hodně v Nikolu. A tam vlastně máme druhý terminál, kde parkují auta a je tam prodejna starý kontejner uzavřený. A to ještě jsou různý, když vidíte růžový kontejner, tak takový má nový kontejner. To je maximálně půl roku, protože ty van fungují od letošního roku. Takže to jsou takový holčičí lodě mají, růžový lodě mají takový pěkně udělaný. Teď jsem byl v Hamburku v nový kanceláři a už znám si taky všechno růžovo. A koupili růžové sedačky, takový ten šaudí a to mají to krásně. Takže to je opravdu pěkný, jo, tam. To tam narovnali ty to. Jinak tady jsou kontejnery šasí, to jsou vlastně ty standardní, které vlastně rozváží ty kontejnery. Může vzít dvě dvacítky nebo jednu čtyřicítku. Tady vlevo teď po směru jízdy je opravná a nový lokomotivy. Ty nový lokomotivy staví proto, ne že už se neměli práci, ale protože v podstatě čekáme na to, aby když budou uvedení do provozu, jak jsme je koupili, tak se musí vlastně zabezpečovací systém to namontovat, vyzkoušet a až potom můžou jít do provozu. Takže v podstatě tyhle ty mašiny čekají na to, tak vlastně dostaneme povolení na to je provozovat. Tyto nasazení a ty tratě, které jsou. No, 20 stojí teď skoro stejně jako 40, protože 20 nejsou. Takže je to něco kolem, stávala kolem 20 tisíc, teď podle mě bude stát 40 tisíc. Oni problém je ještě jiný, že ty vyřazené kontejnery jsou dva druhy. Jedno jako skladový, který si dáte na zahradu, který nemá CC čísek, nebo ten, který je třeba na poslední cestu, se kupují lidi, kteří třeba jedou do Mongolska nebo do takových států, kde vlastně ty kontejnery s tím nemá co dělat. Že ta vlastně ještě bude se tím později.
takže si koupí kontejner na poslední cestu a prodávají to zboží s tím kontejnerem. Takže takhle jezdila Mongolsko, takhle jezdí Kazachstán, takhle jezdí třeba. Tak bylo spoustu kontejnerů, tam zůstávali a tam vlastně ten příjemce si je nechal a pak je použil, v podstatě jako garáž, tam jako něco zapěl. A ještě k tomu, abyste věděli, jak to funguje, my jsme operátor kovojní opravy, my nejsme Smerité, my nejsme Rejdař a ty jsou naši zákazníci. A ten Rejdař vlastně určuje, kam se vrací ty vrátné kontejnery. To znamená, že sem přijdu kontejnery, který se přijdou sem do České republiky a vrací se třeba zpátky operátor do Hamburku. A nebo opačně, je to kvůli tomu, že mají třeba přebytek hajkubů a vlastně nedostatek zase jiných kontejnerů, že vozí kontejnery naproti sobě, ale logiku to má. Česká republika je v tomto směru trošku ve výhodě, protože má přebytek importů. Takže kontejnery, které vlastně tady jsou z toho depu, tak většinou se používají pro Rakousko. Takže pro nás je to výhoda v tom, že máme ucelený vlaky, 5 vlaků ucelených z Prahy do Salzburku každý týden. A vlastně z 80% toho množství do toho Rakouska jdou prázdný kontejnery. A pak zpátky vezem ložený kontejnery za půl z Hamburku nebo do Brna. Takhle to je. Je ta kvalita těch kontejnerů právě, jenom abyste věděli, tak samozřejmě ty kvality se ještě dělej. A existuje taková potravinářská kvalita, což je kontejner, který nesmí být moc novej, protože smrdí barva, takže musí být starší jednoho roku a kvalitativně na nejlepší úrovni. A ten se říká potravinářský kontejnery. A potom následně existují samozřejmě až do pozice šrot, to znamená, že se kontejner existuje takový Skydoor šasí, to jsou šasí, který postavíte kontejner na to, otevřou se dveře a sype se tam vzhledu šrot a pak se zůstává v Číně s tím šrotem, protože nesmí někdo ten zvětší. Jinak co se týká rychlosti vlaků, tak abyste jenom si jenom představu, tak vlak z Prahy do Hamburku jezdí v současnosti kolem 13-14 hodin. My preferujeme to, že jedna lokomotiva táhne jeden vlak, to znamená naše lokomotivy jezdí s tou soupravou z Prahy až do Hamburku, přijáme pouze píry, to znamená strojvedoucí se přehodí pouze Děčíně nebo Báčandau, za německého nebo za českého, který má německé papíry a jde s tím až do Hamburku. Tam přijede, strojvedoucí vystoupí z lokomotivy, tam na něj čeká taxi, s druhým strojvedoucí, ten si nastoupí do lokomotivy a jde zpátky. Ten ho odveze na hotel, musí tam udělat povinnou přestávku, taxi ho odveze zpátky zase na nádraží a mění se zase navzájem a jde zpátky do Báčandau. Protože jak víte, samozřejmě tak strojvedoucí je nedostatkový zboží, v Německu dvakrát nedostatkový zboží. Jo, aha, my jsme se dostali až sem. Jsem nečekal, to byl kancelář. My jsme se dostali teď po té Bílé, to znamená na část vlastně, kde jsou importní kontejnery. Tak už je to takhle složitý. Tam budu si ne, my tady totiž v Praze to soustředí komplet všechno. My tady děláme, jak děláme to Německo, my děláme třeba i nabízíme v Německu, nabízíme servis vlastně z Hamburku do Mnichova, Norimberka, Lipska. Takže vlastně to všechno my děláme, ale děláme to z Prahy. To znamená customer service, takže všichni lidi, kteří vlastně tady sedějí, nedělají jenom Českou republiku, ale dělají tohleto Německo. No, když jsme začínali s německým servisem, tak jsme byli ve čtyřech a sháněli jsme němčináře po celé České republice, protože němčináři tyko nejsou, ty se učí anglicky, takže potřebuje pro německý servis 51 lidí, aby vlastně dělali tyhle ten servis. Takže máme Rakousko pokrytý, máme Německo, 3 servisy na Německo plus 1 na to, takže 40 lidí vlastně jsme nabrali, novej, kteří tady sedí a kteří vlastně řídí ten customer servis z Čech a s těma německými zákazníkama. To, že německému zákazníkovi na nabídnete, že mluví ten člověk německy, je špatně, protože on mi řekne, že se anglicky umí a že tam je jazyková bariéra, že se si baví s těma lidma německy. Takže jazyky se je potřeba učit. Ale. Takže proto je tady to, od 1. ledna jsme převzali Polsko, takže máme tady vlastně i polské oddělení, tady my jezdíme vlaky, které jezdí z Hamburku do Gondek, takže všechno se to centralizuje tady a všechny vlastně ty customer servisy, které jsou, co se týká Čech, Německa a části Rakouska a Polska jsou tady, co se týká Slovenska, Maďarska,
a tak dále jsou v Dunajské středě. Tam ta Dunajská středa má výhodu toho, že je na hranici s Maďarskem a v podstatě v Dunajské středě se nemluví slovensky, ale pouze maďarsky. Takže tam všichni mluví maďarsky, takže to je výhoda, protože v Praze nějakého Maďara najít nemáte šanci. Neptudom, ano. Takže tady nám vidíte, tady vlastně ten další je ten starší typ vozu, je taky 80 stopy, to znamená pro 240 nebo 420, ale má 6 náprav a není možno naložit tu 45 nebo tak dále. Tohle to všechno ty kontejnery, které vidí, jsou importní kontejnery, to znamená kontejnery, které čekají na vykládku a vlastně tady zůstali, přijeli vlakem a teď ten zákazný příjemce čeká jenom nebo až dá pokyn, protože všechny ty kontejnery jsou vlastně just in time, to znamená dodávaný na minutu přesně. Máme i vagónový vlevo, no pravo teďko, pardon. Byly vagóny Českých dráh, to jsou vagóny PAS Y s podlahou dřevěnou a jsou zákazní, kteří mají zájem dodávat to zboží nebo ty kontejnery na vagónech, takže jim, tak jsme schopni v podstatě Mitaska Hodrokovicí, tamhle, ne Mitaska Praze, tak se dodávají ty kontejnery, se dodávají na vagónech na ty PAS Y a vlastně oni si na té vesce to vyloží sami a pak nám to pošlo vlastně ten kontejner zpátky na co se napravili. Pokud to pochopitelně není to, že se to dá, bohužel. Tam je to. Různě. Co se týká toho kontejnerového zboží, tak vlastně to, co se vozilo kdysi ještě před 10 rokama standardně jako na normálních lodích, tak se kontejnizovalo. Takže teď se v podstatě zboží, všechny druhy zboží. Vozí se elektronika, vozí se pneumatiky, vozí se banány, vozí se džusy, vozí se všechno se vozí po celých kontejnerech. Vozí se víno se vozí v kontejnerech, to jsou do kontejnerů v podstatě na těch 20, třeba hlavně těch 20 tisíce kontejnerech, se dávají tzv. Inlety, to jsou igletové sáčky, do kterého se kouká třeba slad. Takže export skladu z České republiky do Japonska, do Číny se vlastně dělá na těch 20 tisíce kontejnerech, dají se do toho inletu se nafouká ten slad. No to potravinářské kvality, to znamená do kontejneru, který vlastně není starý, není mladší jak jednoho roku a tak dále. A potom s tím kontejnerem se vlastně se veze do toho do těžší termo na polce. Naopak takhle se rozvíje se kafe. A kafe se nasype do toho kontejneru a my se tam přivezeme a se schopným částkem provozem někam do tmažírny a tam se zase prepraží. A vozí se pneumatiky, všechno, v podstatě všechno teď vozí se i za pneumatiky, se vozí pneumatiky vlastně. Barunka je zářný příklad toho, co se vozí kontejnery z Dipsí, to znamená, tam se vozí kaučuk ve 20, to znamená v těchto malých kontejnerech. Ty malé kontejnery jsou většinou určený na to, kde se vozí těžký zboží, jo? To znamená malý objem, velká váha. A zpátky se ve 40 se vozí pneumatiky. A jedna věc je jasná, co se týká ty přepravy, tak když si vezmete vlastně přepravu kontejneru z Hamburku do Prahy, tak vlastně 97% té délky, té vzdálenosti je vlastně po železnici a pouze těch 3% na konci v podstatě je ten dodání tomu zákazníkovi na ten táček. Takže rozhodně se jedná o ekologickou dopravu. Existují další druhy kombinové dopravy, vozí se návěsy, ale samozřejmě ten návěs sebou veze ten podvozek a to je už těžký a už se zaveze specialita, už je to takový, to samý rola. Rola je v podstatě přeprava na nákladňáku a tam vlastně po týdence jedou nějakou část, to fungovala rola mezi Lovosicema a Drážďanama, tak vlastně to byly auta, které jeli celou Českou republiku, přijeli do Lovosic a jenom ten kousek kvůli hranici přijeli na té role. A bylo to jenom kvůli tomu, aby nestál na hranicích kvůli tomu, aby... Jinak tady těch kontejnerů, tady těch třicítkách, úplně topek, tam se vozí box třeba, taky zvláštní věc. Box z Ostravy do Porůří, do Duisburg, tak se vozí Cox. Prolejte Coxu se rozvíjí podle toho, jak jsou velký ty hroudy. To je ideální, aby se to nepřekládalo a ty hroudy se nevenčily, tak se přímo z IPC se padají ty kontejnery, hroudy toho Coxu do těch opetů. Tak to je to,
To znamená, přijedou sem vlaky, které jsou vlastně v režimu tranzit. My máme na terminálu celnici a naše celní deklarantky. A ty celní deklarantky v podstatě zařídí tranzit do těch celních určení, a nebo se vysílají kontejnery tady. A potom vlastně jsou pustili do volného oběhu a můžou se dokázat u těch zákazníků. Existuje spoustu dalších možností, vozíme různé věci, vozíme věci na zušekovací styk, to znamená, kontejnery se přijedou ze zbožím, v Čechách se něco udělá, dělá se to výrobek a pak se to v režimu tranzitu zase postupuje dál, takže to všechno je to. Jinak, jestli vás bude zajímá víc, tak máme stánek tady vlevo, teď to uvidíte, stánek vlevo i s lokomotivou, takže přijďte se podívat, můžete si vlet do kontejneru, tam je promítání u těch dalších terminály, které máme. Takže určitě zůstaňte. Děkujeme za prohlídku, děkujeme za návštěvu a těšíme se zase někdy. Děkujeme.